vezmu neobchodovatelné odměny, 2 megabalíčky, 4 zlaté jumbo balíčky, premiumy, 2x premiumy zlatý jumbo balíček, okej, kámo, vezme tady toto. Neobchodovatelné, však pohoda, čileček do SBCčka se, do SBCčka se, oni ne, mě to spadlo do trojky! Hej, já jsem se ještě včera večer díval a byl jsem furt ve druhé, byl jsem druhý rank, ty vole. Jdem na to už, jo, takže usaďte se, začneme hezky píkama, hezky v klidu, zkusíme, hoši, uvidíme, pojďme na to. Začneme zprava, zprava jsem ještě nezačínal v této FIFA, pojď bráško, ok, takže první pík, tento borec se mě zázračně hodí do týmu, ok, bráško, tak vezmeme nějakého Lee z Melowa, a on vypadá docela dobře, on má high work rate. 4 star skills, 4 star weak food, kámo, umí střílet, umí bránit, umí nahrávat, má dribbling, má fyzičku, má rychlost, jako, on má všechno, když se na to podívá, ok, tak třeba se našel nového bísta, má 186 cm, dobře, lepší než zrát ten do oka. A máme tu druhý pick, bráško, prosím, ať jsem tu víkendovku nehrál zbytečně. Ok, takže máme tu Gabriela, ok, ty vole. Proč se nemůže někdy poštěstit na něco lepšího? Ok, takže piky dopadly velmi špatně, ne velmi, no, dopadly velmi špatně, ok, nevadí. No a teď jdem na ty balíčky, máme nakonec 16 balíčků, což je skvělý počet, máme tu, počkej, máme tu, co to máme nejlepší, máme tu 50 kápek, to je jednoznačně nejlepší, pak 1, 2, 3, 4, 5, máme tu 5, 35 kápeků, a pak tu máme takové shitpacky docela, ok, no, je to nic moc, no, je to nic moc, typické odměny, přesně tak, typické odměny. Začneme tady těma zlatýma jumbo balíčkama, kde asi jako toho moc jakože speciálního nebude, nepředpokládám, protože hej, v tomto peku, já, někdy padlo, přeminulý víkend se mě zdá, že mi něco padlo po víkendovce, tady z tohoto peku, jestli se nemýlím. Ale jako uvidíme, pojďme na to. Takže první pack Wings, bráško, nejlepší v duplikátech, neobjeví si nahoru Bape, ne, Bape se tady opravdu neobjevil, no nevadí, bráško. Jako v minulé FIFA mě padla ikonka, nepadla? Ne, v minulé FIFA mě ani ikona nepadla, to jsem otvíral jenom ikon pack, kde byla jako garantovaná ikona, že jo? Ale ikona, kucka, ok, ikona sama od sebe mě v minulé FIFA se mě zdá nepadla. A to jsem otevřel docela hodně peku a narval jsem do toho docela hodně FIFA pointů, popravdě. Ok, máme tu ještě 2 zlaté jumbo balíčky. Hoši, kraj vpadl z garantovaného peku. Třetí pek tohoto úžasného streamu, pojďme na to. Hej, Volkout se tam neobjeví, klasický brácho. Hej, kdybys tam už... Aspoň kdybychom šli dozadu tunelu, tak by to bylo lepší. Mhle, 91 rychlost sprintu, ok. Josesa, toho jsem viděl hrát v Radišti. Johan Cruyff Arena, hej, tak toto už něco znamená, uši. Johan Cruyff Arena nám padla, pojďme, kámo, teď tam musí rozsvítit ten Johan normálně, pojďme na to. Já jsem se díval nedávno na nějakého zahraničního borca, co otvíral top 100 odměny. Jak tam otvíráš ten obrovský pack, kde máš samé IFK jenom prostě z toho týmu týdne. Hej, mu tam nepadlo nic. Ok, premiový zlatý jumbo balíček máme tady dvakrát, ok, jdem na to. Premiový zlatý jumbo balíček poprvé, ukáž něco pěkného, ukáž. Aspoň pojďme na konec tunelu, bráško, aspoň na konec tunelu. Ne, zagadu. Dobře, bráško, Francie. Já než se vymáčku někdy, tak to je fakt otřesné, borci, to je fakt otřesné. Tak, pojďme dál. Premiový zlatý jumbo balíček, ještě jeden tu máme. Toto je klasický 15 kápek, že jo? To je klasický 15 kápek a když si vezmeš ze dvou 7,5 kápeků, je tak jakože jasné, že ti padne vždycky hovno, že jo? A když je to v jednom 15 kápeku, tak si říkáš, že jo, mohlo by to být jiné, ale furt ta jako... Ta šance, že by ti z toho mohlo padnout něco dobrého, je fakt jakože furt mizivé na tento balíček. Máme tu teď balíček zlatých hráčů, to je ten nový fejkovní pack, ve kterém je 20 zlatých hráčů, z čehož je jeden vzácný. Pojď na to, bráško, dej mi tam něco úžasného. Teror došel, teror v chatu došel, ty vole, Franta v chatu, bacha na něho, teď už klídek, už nepomlouvat. Ok, Antonio Candreva, jsem slyšel, že Antonio Candreva, že je docela jakože velmi namyšlený týpek, nevím, co je na tom pravdy, říkali to borci z juniorky, když s nima trénoval. Když juniorka trénovala s Ačkem, takže prej Candreva je docela jakože hodně namyšlený, že když se ho na tréninku nějaký týpek z juniorky dotkne, tak do něho hned vystartuje. Tak jo, máme tady teď tyto fakeové shitpacky, kámo, já nevím, jak to nazvat tady, to prostě je fakt fakeový shitpack normálně. Běž nakonec, nejdem nakonec, kámo, Dabur, já jsem říkal, to je nejvíc fakeový pack, kámo, protože když skládáš SBCčko, vidíš tam ten pack, jak je tam napsaný, tak to zní znešeně úplně, že jo? To zní úplně znešeně. Prvotřídní balíček smíšených hráčů, si řekneš, ty vole, tak tam padne nějaká bomba úplně, a pak se na to podíváš, že zjistíš, že je to úplný shitpack, jako, ok, jdem na druhý cheatpack, ale my jsme ještě dneska pořád nešli na konec tunelu, jako. Fůr jenom maximálně do půlky tunelu a padne ti rašica, no nevadí. Budem tady mít aspoň 4 vzácné zlaté hráče, takže pojďme na to. Balíček smíšených vzácných hráčů, pojď na to, bráško, ukaž mi to.
něco pěkného mi tam vysol, brácho, pojďme nakonec tunel, nepůjdem, volkau tam není, okej, okay, okej, okay, modrá fejkovní karta, okej, okay, kámo, proč to neodstraní Fifi Wool? Protože tebe to tak nabejtí neskutečně, jak vidíš ty modré fanfáry všude okolo a pak ti vyleze obyčejný TVS, ty vole, to je obyčejný TVS, kámo, a Fernandes 58 rating a Manolas. Hej, kdyby Manolas hrál v Premier League, tak stojí 100 000 normálně, to vám říkám. OK, 35 kápek, jo, 35 kápek jsou už docela dobré, takže pojďme na to, pojď dozadu, bráško, OK, takže walkout opět nic, jdem aspoň dozadu, jdem dozadu, Brazílie, bráško, Ezočko, to bude Felipe, tak Diego Carlos. Dobrota, kámo. Mňam. Druhý 35 kápek. Pojďme na to. Pojď, prosím. Volkauta, dej mi tam volkauta, OK? Takže volkaut opět nic. Paráda. Půjdeme aspoň na konec tunelu, bráško? Ano, Argentina. Hrot, tam bude Gonzalo Higuaín. Gonzalo Higuaín. OK, už chodíme aspoň na konec tunelu. Pojď, prosím. Ne, takže volkaut opět nic. Půjdeme aspoň dozadu? Nepůjdeme ani dozadu tentokrát, výborně, Bauman, kámo, Bauman Remix, pamatujete ještě na Baumana? Bauman Remix, kámo, to bude docela legenda. Mendy, škoda, že to není ten Mendy, kámo, z Realu Madrid. 35 kápek další, pojď na to. Pojď, další 35 kápek, to už je předposlední 35 kápek. Pak máme poslední, ok, volkou nic, nevadí. A konec, ok, ne, zas nějaký troll úplný. Proč tam jsou tyto trollské karty? Ok, teď to přeskočí a teoreticky tam může se ještě něco objevit. OK, padlo nám IF. Já jsem si stěžoval, že nám nepadlo žádné IF, tak nám padlo aspoň IF za Quixel. Děkujeme jej aspoň za to, že máme aspoň 10 000 doma. Poslední 35 kápek a pak je tu balíček vzácných hráčů, OK? Hej, aspoň jednoho walkouta. Kdybys měl prostě aspoň třeba jistotu, že z každé víkendovky ti padne jeden walkout. Že třeba když uhraješ třeba, nevím, Gold 2, tak máš jistotu prostě jednoho walkouta. Třeba 86 rating plus, prostě, že bys dostal pack 86 rating plus normálně, to by ti úplně, jakože, a i kdyby tam padla ta 86, že jo, tak by ti to potěšilo, než když mě tady padnou prostě 83, že jo. Smiluj se nade mnou a dej mi tam walkouta, jo, děkuju. Půjde tam walkout, pojď. Kámo, to si děláš prdel, ne? OK, takže co mě padlo z této víkendovky, borci? Padlo mě úplně velké hovno, že jo?